Vítali jsme do backstage. Výborně, máme tady svěráka Uhlíře, dobrý den. Dobrý den, Alžinku, dobrý den, ahoj Jardo. Tak, jak se vám líbí dnešní diváci? Těšíte se, skvělý publikum? No, my jsme teď dlouho nikde nevystupovali, protože Zik točil se synem po srdíští boss, a když to dodělal, tak jsme se přijeli podět, že zahrajeme a publikum úžasné, skvělé. Jako. Čekáme, že dětský publikum nás trošku nabije, protože děti znamená známo, protože rádi komponujeme, vidět do... Přesně, přesně, Vinku. Teď hlavně, jak se říká, paří ti starší a my jsme tady hlavně pro ty mladší. A prozradíte nám, jaké máte připravené písničky? Tak připravili jsme se osvědčené kousky, že jo? Ano, taková ta naše nejlepší, není nutno, taková naše hymna. Chceme trošku chyba rozespívat ty děti, přece jen. A ta druhá, to bude překvapení. Tak paráda, my se budeme těšit, užijte si taky koncert, děkujeme, nashledanou. Tak, tady máme Night Dvor. Jak se vám líbil koncert, bylo to super. Jo, jaký bylo publikum? Kdyby tam byli, ale v rámci možností bylo to naše oživo, tak fakt to bylo fajn. Tak se byly nějaký holky aspoň. Tak jo, běžte se občerstvit, děkujeme. Mám tady velkou úctu, panu mistrovi, těší mě. Autogramy, já skládám hudbu. Pan tolik ne, ale taky dobrý. Tak teď vám to hrajem, ledíku. Děkuji, děkuji. Ať se daří, ať se daří. Trika, prsa. Prostě všechno, kam se chci slychat podepsat. Takže, ty nás čeká vystoupení. Úžasné.